Dámy a pánové, vítejte u prvního videa z nové série, ve kterém se blízka podíváme na biomy, neboli lokace v Subnautice. Já myslím, že k tomu není třeba nic víc říkat, tak pojďme rovnou na to. Naší první jakousi startovací lokací je Safe Shallows. V překladu do češtiny to znamená bezpečné mělčiny. Ten název sedí opravdu dokonale. Tahle lokace nás má víc než cokoliv jiného seznámit s hrou a nepřímo nás dovede, nebo spíš donutí, použít a prozkoumat mechaniky hry. Ačkoliv v Safe Shallows není žádný predátor, musíme si dát pozor na pár environmentálních nebezpečí. Zprvu v podobě gasopodů, kteří nejsou úplně rádi, když se k ním přiblížíme. Postupem času pak narazíme na Crashfish. Ta obývá hlavně jeskynní systém biomu a je tedy potřeba se v něm pohybovat s obezřetností. Další problémy, které můžou nastat, jsou u okrajů biomů. Safe Shallows totiž sousedí hned s několika mnohem nebezpečnějšími místy a může se klidně stát, že právě sem zabloudí nějaký ten stalker z Kelp Forestu anebo Sand Shark z Grassy Plateaus. Nicméně, tohoto jevu se není třeba až tolik obávat, jelikož ani jeden z nich za námi do středu Safe Shallows nepoplave. Jedná se tedy jen o okrajové případy. Teď pojďme z nebezpečí k příjemnějším věcem. Jedna z nich je místní fauna, neboli živočichové, kteří zde pobývají. Mimo již zmíněných gasopodů a bouchacích ryb je tu většina potvor jedlá, či dále nějakým způsobem zpracovatelná. Mimořádně důležitá je potom ryba bladderfish, česky měchýřovec. Ta se dá jako jedna z mála věcí v Subnautice proměnit na pitnou vodu, o kterou budeme celou hru svádět nelítostný boj. Ostatní rybky, jako třeba boomerang, peeper nebo garyfish, jsou naprosto ideální pro zahnání hladu, tedy až po tepelné úpravě ve fabrikátoru. Faunu bychom tedy měli, přejdeme na flóru a k tomu zahrneme i nerostné suroviny. Z flóry uvedu jen jeden příklad, a to acid mushroom neboli kyselinovou houbu. Těch je všude kolem mraky, ale jedná se o velmi potřebný zdroj kyseliny na výrobu baterií a následně pak další elektroniky. Podobné využití mají i korály, kterých tu nalezneme hned několik druhů. Při průzkumu biomu určitě také narazíte na jakési kameny. Ty když se rozbijí, vypadne z nich náhodná surovina. Avšak není kámen jako kámen. V Safe Shallows se konkrétně nachází dva druhy, limestone a sandstone. První z nich, limestone, je běžnější a dá se najít celkem jednoduše. Uvnitř něj nalezneme titán, olovo anebo měď. Na druhou stranu sandstone se nachází spíše na okrajích biomu anebo v jeho jeskynním systému. Jedná se tedy o hůř dosažitelný zdroj surovin a tomu také odpovídá odměna v podobě zlata a stříbra, které budeme 100% potřebovat na pokročilejší elektroniku. Dále se v biomu dá najít křemen, což je jedna z nejdůležitějších surovin vůbec. Je však snadno dostupný a tak si s jeho sbíráním hlavu moc lámat nemusíme. Abych nezapomněl, tak podobně jako křemen můžeme najít také sůl. Ta sice není tak nezbytná, za to velmi užitečná, co se týče budoucího průzkumu Subnautiky. Do soli se dá totiž naložit jídlo a to se pak následně nekazí, jak je tomu pouze u vařených pochoutek. Sůl tedy funguje jako konzervant a dovolí nám opustit základnu na mnohem delší dobu. Poslední surovinou, tedy ne co se týče důležitosti, je titán, který slouží jako základní stavební materiál snad pro všechno, na co si vzpomenete. Najdeme jej uvnitř limestoneu, anebo pak také z kovového šrotu, který je poházen všude kolem, takže jeho dostupnost je opravdu velká. Navíc lze získat titán ještě jedním způsobem, a to skenováním duplicitních fragmentů, kterých v Safe Shallows pár najdeme. Doslova rojištěm fragmentů jsou rozlámané kousky aurory, kterým se ve hře říká vreky. Ty jsou rozesety všude po světě a v Safe Shallows najdeme dva velké a sedm malých. Uvnitř nich můžeme najít fragmenty na Seaglide, Seamod, stázovou pušku nebo třeba bioreaktor. Nachází se zde i spousta dekorativních věcí, jako je několik druhů židlí či stůl. Další, neméně důležitou věcí je zničený lifepod, který kdysi obýval člen naší posádky. Uvnitř něj najdeme příběhové PDA o tom, co přesně se danému členovi stalo. Na závěr ještě dodám pár informací, jako například, že Safe Shallows se nachází uprostřed mapy Subnautiky, jeho hloubka sahá až do 80 metrů, panuje zde příjemných 26 až 32 stupňů Celsia a kdyby nám ani to nestačilo, tak zde můžeme najít dva lava gejzíry. Tak
to byl průlez biomem Safe Shallows a příště se můžeme těšit na Kelp Forest. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like, komentář a odběr a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Koně se s vámi pro dnešek loučí, mějte se hezky a nazdar.